Už jsme naznačili, že jo, že těch typů organizačního uspořádání, v angličtině se používá to slovo, když přeložíte doslovně organization structure, tak na vás budou koukat jako blázni. Jo, vsud, jak se u nás ten termín vyvinul, ale už se nepoužívá. Používá se organization design velmi často. Čiže návrh té organizace, jak má být, jak si, z čeho se má skládat, proč, kudy, jo, a tak dále. Tak možná, že tahle ta úvaha pomůže. Ty typy těch organizačních struktur jsou v zásadě dneska k dispozici 4. Na rozdíl teda od lidí, který věří tomu, že je jenom jeden, že? Jo, jo, pak tyhle, no. Pak tady ta pátá, to je tahle, jo. No, to je, tahle ta, to je víceméně jenom trošku jiná obdoba. Jako tím první, jo, to říká se tomu jednoduchá struktura, to je jedna. A 4, a teďka co? Hierarchická, to je onen věšák, že jo? A teď pozor, tahle čára by možná měla být užší, protože tohle je opravdu výhradně postavený ten design, je postavený na principu dělení. Dokonce dělení. A všechny ty ostatní, teď se dostáváme k těm procesům, já nevím, kdo to říkal. Všechny ty ostatní jsou postavený na principu spojování.